Čau, zdraví tě Leo, Scarface, a chtěl bych tě pozvat 26.10. pátek na Slovensku Ovčiarsko, klub Star Club a... Čau, zdraví tě Leo, Scarface z Jezera. Chtěl bych tě pozvat 26.10. pátek Ovčiarsko, klub Star... Je to možný? Klub Star Club se to jmenuje. Do prdě. Chtěl bych tě pozvat 26.10. na Slovensko do Ovčiarska, do klubu Star Club, a chtěl bych tě pozvat na otvíračku tohle z toho klubu. Určitě to bude stát za to, takže doraž, uvidíme se tam.